nevíme. Hej, ale víš co, kdyby jako jenom přišel a nabil se, ale on byl fakt totálně na káry, ale jako úplně na káry. Šílený. A užila jsi to? Jako může asi. To buď ticho tam. Ježiš, uklidni se, promiň. Halo, pane ředitel. Jako, no, výborný, teď mi to položil, dík. Ne, pane. Sorry. Tak promiň. No. A teďka se nemůže soustředit ani Iva. Jestli chcete práci, tak ta reportáž musí být za to. Prostě firma nemá prachy do prdele, prostě tak je nechte Ivu se soustředit, aby z té reportáže aspoň něco bylo. A co vůbec jedem točit? No, já jsem dostala takový echo od jednoho cápka, zněl trošku postarší a říkal, no, postarší že se dějí hrozně divné věci, volal mi pro ně předevčírem, potom i včera. Myslím, že jsme něčemu na stopě, hej. Na stopě čeho? Nevím, prostě se mu tam začínají ztrácet zvířata, sousedů taktéž, od listopadu se tam pořešuje myslivek. Točit nějaký béčkový horory o mizejících slovích. Ty vole, ale tak teď už jako uklidněte se, chcete snad práci, ne? I vás se tady s tím štve. No, dobrý, tak jedem. Ty vole, co to bylo? Ještě se vám někdo podívat. Vole, já už jdu. Ne, Ivo, tak slyšela, dobrý den, prosím vás. Pan Švarc, my hledáme pana Švarce, nevíte, kde je? Jo, ten bydlí tam za kopcem. No a dostaneme se tam? Autem určitě ne. No, výborně. Tak asi vystupujeme, ne? Ježišmarja, co to je za díl? Ano. Boha, nehlej, já nehlej. No dobrý, ale práce. Vole. Kam se ta holka zavedla, teď nikdy není. Hlavně, že bychom jeli valši, tak mě prštěla. A, svým zákon schválnosti, jako vždycky. Tady někdo, pojďme si. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den. Dobrý. Můžu se vás zeptat? No. Pan Švarc, neznáte ho náhodou? No jasný, Pepu Švarcu. No. Tam na kopce, no, tohle jsem. Mohl byste nás za ním, prosím vás, zavíst? Protože na to já nemám koukujem času, co potřebujete? My tady jdeme kvůli té reportáži s ním. Co, reportáž? Řekněte mi o tom něco, jaká reportáž? Zkrátka o těch zmizelých zvířatech, nemám moc času. No to je pravda. Mě zmizely slepice včera. Tondový, tomu zmíní... No, prosím vás, nás nejmá pan Švarc, můžete nás zavíst nebo ne? Jste nějaká hra, paninko, počkejte. Já mu zkusím zavolat. No. Pepík to vždycky vezme. Máte něco na pití? No, bohužel. Prší, prší, no. A prší, máte vodu. Jo. Skoro bude sucho. No, nebere to. A to pojď do televize? No. Jo? Pojďte, no. Počkat, jestli to jde do televize, to už... Protože já vás tam vemu. Pojď do televizi. Super, jo. Dobrý, no tak to pojďme, děkujeme. Tady je to jak 10 minut cesty. Ale rychlo, chud jo. Tady. Tak prostředí tady. To je to příroda. Jo, juhu. Tož tady to je. Pepi, vedu ti návštěvu. Zdar. Dobrý den. Zdravím.
Dobrý, co chcete? Ivana, já jsem přišla na to vaše zavolání společně se štábem. Chceme o vás natočit tu reportáž. To je ta televize, co zvolal. Já to jste vy. Já jdu. Zdar. Jo, mějte se nashledanou. Nashledanou a děkujeme. Mohl byste mi ještě něco takhle povědět mimo kameru, ať si to urovnám. Chovám daňky víc jak 5 let. Mm-hmm. Postupně mě začaly mi se, říkám si dobrý, 1-2 daňci stane se, utečou v pohodě, ale pak už byla půlka. Mm-hmm. A nebyl jsem sám, mysleli celý vesnici mysleli zvířata, a říkám si, to je kurva divný. Tak prostě půjdu se po nich podívat, půjdu je stopovat. Šel jsem, tam byly ty stopy a v půlce ty cesty zmizely. Najednou prostě. V tom lese? Jo, v tým lesu. Jo, tak já bych to udělala tak, že si tady s váma sjedu nějaký úvod, potom tady se štávem přesuneme a půjdeme do toho lesa, co vy na to? Dobře. Dobrý. Tak jo, bereš to? Obraz. Jo. No ještě kdybyste se trošku posunuli kvůli světlu, tak no ideálně. Jo. Tak, tak trošku se nám natoč. Tak. Dobrý. Blíž k sobě. Tak, pardon, jo, blíž k sobě. No. Tak. No, dobrý. Tak jo. Dobrý den, vítá vás Ivana. Dnes jsme přišli natočit reportáž o mizejících zvířatech. Tyto úkazy se zde dějí už minimálně půl roku. Pohřešuje se i myslivec. Zmizela půlka zvěře nejen tady panu Švarcovi, ale taktéž ostatním lidem ve vesnici. Pan Švarc nás teďka uvede do této situace a my se půjdeme vydat po stopě těchto zmizelých zvířat. Máš to? Jo. A, dobrý. Budem. Tak. Jo. Potom když tak ještě dotočíme podle toho, jaký budeme mít závěry. Vytlačíme čas. Jo. Já bych dala ten úvod, potom s váma natočíme podle toho, jaký budeme závěry mít a výsledky, jestli z té reportáže bude něco, jestli to nebude kejda. Jasný. Tak. Půjdem. Půjdem. Tak jdem. Všechno? Jo, to šlo všechno, ať potom vybereme použitelný. Pojďte sem. No, vidíte? To jsou ty stopy, Vlajta. To jsou ty stopy. Pak tomu dodabujeme komentář. No, pojďte za mnou. No. Tak já to zdokumentuju. Jo. Co si myslíte, že se s tím Daňkem stalo? Umřel. A stopy, jak vidíte, dál nepokračují, takže tady musela být konečná. Hele, já bych se asi rozdívala na kolem tady. Ne? Když je tady místo umrtí, musí tady být tady tělo. Jo. Minimálně kosti. Tak se tady za chvilku sejdeme. Tak jo. Jo. Vem. Super. Já bych řekla, že mu to prostě zakousla liška, chtěl být zajímavý. To se ředitelovi bude velice líbit. Lidi, já se vám omlouvám, já si myslela, že to bude dobrá reportáž, ano, úplná piča, že? Nebyla. Váhnu ze strany Švarce k jeho daňci. Kvůli jednomu... Hele, můžete si z toho... Já kdyby jsem čas řekl všechno. Uvědomuji si, že můžete ztratit práci, hej? Jo. To jsme tak potřebovali. Co to bylo? Já to pečím. Ber to.
bylo? Já nevím. A co s holkama? Kde jsou holky? Nevím. Co to? Ježiš. Ne, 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 ty, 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 musíme jít, ne, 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 musíme jít pomoct, pro Boha. Já jí pomáhat nebudu. Musíme jít pomoct, pojď těchu. Já jí pomáhat, kurva, nebudu, já tady nechci chcípnout.